Svobodné rádio uvádí příspěvek z parlamentních listů, který vyšel 2.1.2021 a má název Profesor Beran zjišťoval, jaké osoby vytvářely systém PES a přišel šok. Protiepidemický systém PES, který nás má provázet epidemií, se setkává s ostrou kritikou odborníků, jedním z nich je epidemiolog profesor Jiří Beran, označuje jej za podivný model, na jehož vzniku se nepodílel žádný lékař, natož pak epidemiolog. Ve svém článku pro Mladou frontu dnes sepsal, co je v něm špatně a co v něm zcela chybí. Proti epidemický systém, který byl představen veřejnosti 13. listopadu, vytvářelo široké portfolio odborníků, čtyři inženýři, čtyři magistři a pět doktorů přírodních věd, tedy nikdo z nich není lékařem, natož pak epidemiologem, píše profesor Beran. Protože se mu to zdálo podivné, vyhledal si v databázi publikační aktivitu autorů, a čekalo ho nemilé překvapení. Nikdo z autorů systému PES nemá lékařské vzdělání a nikdy se nezabýval infekčními nemocemi, přesto byl jejich systém v Česku zaveden. Předpokládal jsem, že se široce věnovali medicínským problémům již dříve. Někteří měli první publikaci až z poloviny prosince 2020, upozorňuje. Celý PES, protiepidemický systém, by se měl spíše jmenovat MESS, matematický systém sledování. Bohužel podle Berana systém vůbec nepracuje se základními ukazateli, které jsou v epidemiologii běžně používané a mají větší výpovědní hodnotu, což jsou především... Za prvé, počet nově hospitalizovaných za jeden den. Za druhé, počet osob v daný den propuštěných z nemocnice. Za třetí, celkový počet hospitalizovaných. A za čtvrté, počet zemřelých v daném dni. Zmínil, za jakých okolností by pes. Mohl dobře fungovat. Čtyři uvedené ukazatele je třeba vztáhnout především i k věkem vymezené rizikové skupině. Doplnit je o časové údaje o délku hospitalizace k propuštění délku hospitalizace, která vedla k úmrtí, a čas od provedeného PCR testu do hospitalizace u osob zemřelých a přeživších. Pokud by byly k dispozici ještě údaje, o místu nákazy osob, které zemřely. Měli bychom výborné podklady pro rozhodování o tom, zda provádět cílená protiepidemická opatření společně s celkovými, nebo zda je možné provádět jen cílená opatření u rizikových skupin. Pokračuje Beran. Druhý poznatek souvisí s místem nákazy, které měly rizikové skupiny, již nakonec zemřely. Ukazuje se, že k infekci nedošlo někdy Jde mimo domov, ale většinou od rodinných příslušníků či přátel při delším a nechráněném kontaktu. Proto je dobré s touto rizikovou skupinou udržovat krátké a chráněné kontakty. Jen opakovanými analýzami zemřelých z rizikové skupiny a laděním cílených protiepidemických opatření se dá dosáhnout snížení smrtnosti jako základního cíle v této epidemii podotýká epidemiolog. To, že byl bez jakékoliv širší diskuze u nás zaveden pes, to se mes, je škoda, protože by se určitě matematické schopnosti tvůrců dali využít ke skutečně efektivním a cíleným protiepidemickým opatřením, píše Beran. Argument, že je neprovádí nikdo v Evropě, neobstojí, protože epidemiologie v západním světě je něco podstatně jiného než u nás v zemi s tradicí skutečných epidemiologů, kteří více než významně přispěli celosvětově k úplnému vymícení varioly nebo pravých neštovic jako dosud jediné infekční choroby, u níž se to podařilo. Dodává závěrem profesor Jiří Beran.